Dobrý den, já jsem Dušan Kropa, občanský aktivista, profesionál. Všem občanům vřele doporučuji takzvanou cykloturistiku. Ale pro mě je cyklistika příliš dynamická, rychlá a já si tím pádem nevychutnám ty krásy té přírody. Proto jsem si vymyslel tento zlepšovák, uvázal jsem si ty kola za sebe a tím pádem mě to krásně zpomaluje a má možnost vychutnat si do sytosti všechno, co mě obklopuje. Strom. Hlína. Kůra. Brouci.